Vítám vás u kurzu Power Apps, mé jméno je Robin Hrabina a specializuji se na služby od Microsoftu jako Excel, VBA, ale i Power Automate či Power Apps a SQL. Power Apps je platforma umožňující tvorbu vlastních aplikací. S Power Apps se můžete stát tvůrcem vlastních interaktivních aplikací přizpůsobené vašim potřebám a procesům ve společnosti, bez nutnosti znalosti programování. Pomocí intuitivního rozhraní lze automatizovat firemní procesy, propojit a spravovat data nebo tvořit formuláře. S Power Apps tak přidáte kreativitu a efektivitu své pracovní náplně, ať už za pomocí tvorby lehkých aplikací až po ty sofistikované. Navíc si uděláte ucelený pohled na většinu aplikací Microsoft a jejich vzájemné propojení. V kurzu se nejprve naučíte jednotlivé části v Power Apps a následně tvorbu aplikací s napojením na datové zdroje jako Outlook, Excel či SharePoint. Ukážeme si, jak vytvořit nákupní aplikace či zasílání automatických mailů a editace dat z SharePointu. A já se těším, až se uslyšíme u následujících lekcí kurzu Power Apps.